Skrill, drop it hard. Vítejte u mého 6. dílu z Let's Play z Minecraftu. V offscreenu jsem udělala nějaké změny. Za prvé, můžete vidět střechu. Mám tady takovou malou stříšečku. Pak jsem natížila trochu dřeva. Tady mám jedno. A tady mám další zbytek. Dala vypalovat železo a to vytáhnu. A rozhodla jsem se, že půjdeme těžit, takže půjdeme. Mám krumpáč, mám všechno, co bych měla mít. Jenom si ještě předělám krumpáč, je důležitější než sekérka. Dole. To je gravel, jsem se bála, že jsem tady nechala koul. Tak, ale jdeme. Tady jsme měli taky něco. Budu muset trošku zvětšit tady to, aby jsme se nebouchali do hlavy. Ale ne v dílu, v tomto dílu. Tak. Iron. No, teď jsem si zahodila louče a já to věděla, ale prostě jsem to potřebovala vykopat. Tak. 2 irony, to teda nic moc není. Kdo a proč na mě... No, nechám ho žít, dokud se neukáže železo, takže jdeme dolů. Endoš. Ne, creeper, ne. Zombál. Zombál v pohodě. Jestli bouchnu do Endermana, tak je po mně. Jo, hele. No zase ten creeper nebyl tak špatný, objevil nám železo. Ještě mám trošku rozsvítím, než ho vykopu. Ale jedno rozbil a ten chlapeček neměl dělat. Tak. Aha, tak tady schody si chceme udělat. No, nebudeme je dělat. Když tak se pak nějak vykopeme nahoru. Kdo a kde? Co mi dal? To nechci. Ale vezmu si to, když už to bylo tak hodně. No. Rychle zakopat se. No, najím se a budu v klidu. Dajdu. Chvilinku jenom počkám, než se mě... Dám sem torčku a počkám, než se mě trošičku srdíčka. Vezmu iron. Láva. Já už vidím, jak se ztratím. Aha, zlato, tak proto si zajdeme, ale prvně vykopeme tohle železo. No. Tak dobře, no tak si zajdeme. Ne. Naštěstí znám cestu. Ještě abych ho neznala. Ne, fuj, běž pryč. No. Tak z tohohle dílu bude zase fail díl, pomoc. Běžte pryč. Jenom se chci dostat domů, nic jinýho. Ne, prosím, ne. Tady to je bezpečnější. Aspoň na chvíli. Když se mě do srdíčka. No nevím, jestli je pro mě ideální zrovna jít těžit. Tak. Budu muset osvětlit tady ten svůj ostrov, aby se mě tu nespevňovali monstra, ale ne v tomto díle. V tomto díle budeme těžit. Ach, ten sladký domov. Tak, vytvoříme si nové věci.
Ale problém bude jídlo. Hele, tady máme další železo. Tak. Vytvoříme si 2 krumpáče. Vytvoříme si sekeru. 2 meče. No, zase jsme neumřeli, zase nic tam strašným, tak jenom 20 železa. No, to jsem to chtěla lopatu. Tak. Vezmu si radši jenom jedny nástroje. Maso si klidně. Lak. Dobrý, tak. Omlouvám se za lak. Opeču si maso, mezi tím si vezmu trošku dřeva. Bude mě stačit tolik. Chvilinku počkáme. Louče, no. Ještě, že jsem si nějaký nechala. No nějaký si tady musím nechat, ale jenom trošku. Tak 9. Abych tady měla těch 10 loučí. Vezmu, tak zatím jsem měla opeklo masíčko. Ještě něco si mám vzít. A vypeču zlato. Tak. A jdeme těžit. Už nikdy nekopu pod sebe. Ještě, že jsem u sebe neměla diamanty. Hele, uhlí. Můžeme si taky trošku natěžit, protože loučí máme teďka málo, jak jsme umřeli. A poslední. Udělám si, no louče si nebudu dělat, nebudu plýtvat železem. Tak. Možná tam ještě nějaký věci zbyly, ale... Hele, moje schůdky. Ne, já vím, že tady nemám kopat, že jo? Jo. Jak můžete vidět, tak mám nový skin. Tak, hotovo. Hejra, co to dělám? Tak a jdeme. Tam asi nikam nevede. Hejra, líno, no. Tam nepůjdeme. A najíme se. Tak dáme si radši do ruky meč. Aha, tady jsme byli. Tak půjdeme třeba se... Jejda, jsem se lekla, že jsem zase spadla do lávy. Třeba sem. Vytěžíme redstone. Já už nekopu pod sebe, tak to... No, toho uhlí je tady trošku moc, ne? Takhle ho radši vytěžím. Pak si tam pro něho skočím. Trošku tam. A nebudu těžit takhle blízko, u toho, kdyby nahoru se vylila láva, tak... Abych to viděla. Pozbírám si uhlí a poslední 2 kousky, víc už jich ani těžit nebudu. No, mě to prostě láká, ne, no tak dobře, to už vytěžím. Ale víc už ne. Máme tady za chviličku. My jsme ztratili ty levely, takže máme. Ale jenom za tu chvilku, co jsme tady, tak máme takovou, hop. Takovou, jako 3 levely. Tak to bylo hrozný. Jsem se lekla. Vytěžíme železo, tam to určitě spadne do lávy, dobrý, nespadne. To bylo teda příjemný překvapení. No. Co to bylo? Co to je? No, tady je zlato, ale nebudu asi riskovat. No, nebudu. Není tam diamant? Je tam!
Vidíte, jaký mám štěstí? Diamant, jupi. No, ale láva to není teda moc štěstí, že u lávy. No, tak to zlato asi budu muset vykopat, ale diamant, to je štěstí. A jsou tady dokonce 2, ale nebudu je teďka kopat, počkejte. Dokonce, a jsou tady 4. Tyjo. Tak. Jsme opatrně, ať nespadneme do lávy, protože tohle už bychom asi nenašli. Počkejte, tady zakopeme a teď musíme, počkejte, tak, tady máme lávu. Tu musíme, ten diamant nebudeme teďka kopat, dobrý. No perfektní, 4 diamanty. No a neznáme cestu domů, to je taky perfektní. 2 výtečné zprávy najednou. No radši půjdeme domů, nějak to najdeme. Tady někde u nás bouchnul ten creeper. Jo, tady. Tady jsme těžili uhlí. No tak dosáhli jsme, jak se říká, cílu první série, ale samozřejmě sérii ještě neukončíme. 6 dílů, to by nic nebylo. No ale sérii neukončíme, ale tenhle díl ano. Tak, prozatím čau. Yo, Skrill, drop it hard. Vítejte u mého prvního dílu. Tento díl je z Minecraftu 1.3.1, tedy nové verze. Tak svět si pojmenujeme třeba YouTube. Tak a teď nám tady přibyly nějaký nový informace, tak čity si zapínat nebudeme. Bonus čestu si zapneme a všechno jinak necháme. Síť si dáme třeba Eva 500 CZ, tak. A myslím, že bychom si svět mohli vytvořit. Tak. Teď se nám bude chvilku generovat svět. Tak, máme načtený svět. A kde máme? Ještě si tady nastavím senzitivitu. Tak, trochu víc. Tady si vezmeme, prvně zkoukneme do bonus česty. Nějak nám to nejde. Počkáme. Tyjo, zrovna 3 krumpáče, k čemu nám budou? No, to máme teda štěstí zrovna. Jsme chtěli kamenný krumpáč, ale tak když už máme tenhle. No, uděláme to jednoduše, tak. Ne, backtugem nechci, vezmu si sekirku, rozbiju truhlu. Proč to? Co to je? Dobrý. A proč jako mám těch krumpáčů tolik? To byste mě mohli říct, proč mám těch krumpáčů 5, když jsem tam měla 3? Natěžíme trochu dřeva. Asi nějaký bug ve hře, tak natěžíme tak 2 stromy a půjdeme se tady porozhlídnout po okolí. No, tak to nám bude stačit. Hnedka tady takhle jeskyně. A uhlí, tak to bychom si mohli natěžit trošku kamene. Tak si trochu kamene natěžíme, když už jsme tady. Máme 3 dřevěný krumpáče, teď se s něma dá topit, takže aspoň k něčemu nám budou. Tak, trochu toho dřeva bychom natěžit mohli. Tak toho půl staku, nebo tolik ne. Natěžíme si tak tolik a teď si půjdeme ještě pro železo. Vezmu si torče a trošinku ještě malý moment, kouknu se si nehraju, jo, dobrý, hraju na easy. Vytvoříme si crafting table a uděláme si kamenný krumpáč, aby jsme mohli železo vykopat. Ale ta senzitivita mě vážně nějak štve.
Nemám ráda malou senzitivitu. Toto mám ráda, tak. Reaguje to úplně na všechno. Sekerku ne. Krumpáč. Tebe rozbijeme, proč tě kopu? Jejda, tak se natěžíme, to je až moc hyperspeed. Ale nemám dobrou podložku. Tak, dobrý. Můžeme těžit uhlí. Teď je novinka, že padají levely, ale senzitivita dost velká. Aha, tak. Natěžíme si trošičku uhlí. Hlavně, ať tady na nás nikde nečeká nějaký zomboň. Jsme se nelekli. Podívejte se, a hnedka tolik železa na začátek. To je ale příjemné přivítání, že? Tak, ještě trochu vykopeme železo. Tak, vykopeme tady trochu. Toho uhlí bychom si mohli natěžit víc, když už jsme tady v té jeskyni. Tak, těžíme uhlí, nevím, co u něho mám říkat. Tak. Tohle uhlí nám bude stačit. Budeme se porozlídnout po okolí. Vezmeme si náš crafting a půjdeme. Aha. Hlavně bychom potřebovali najít ovečky. Ale není to jako nějaký jeskyňový svět trošku. Když si vykopu ještě to železo, no mě v tom nic nebrání, jenom že mě to bere dost času. Videa ještě nevím, jak budou dlouhý, asi tak 10. Oh, creeper. To není příjemné přivítání. Co je, proč nevybuchnul? No to je jedno. V každém případě už jsme našli naše první monstro, takže ze začátku hraju na easy. Myslím, že to mě bude pro začátek easy stačit. Ale prasátko. Tak prasátko samozřejmě, až ho najdeme, tak ho samozřejmě zabijeme. Protože jídlo je jídlo a jídlo je důležité. Já mám vážně nějaký jeskyňový svět. Aspoň nebudu nouze o jeskyně. Zombíka teďka necháme. A já myslím, že tamhle je krásný místo na domeček. Je tam sice jenom jeden strom, ale tady jenom přeplavíme a máme to tam u domečku. Jejda, sníme si jabko. A prohlídneme si tento kopeček. Tak. Zkouknu, kolik natáčíme. Natáčíme zhruba 5 minut, to ještě málo. Hele, tady je taky krásné místo. No, tak my si postavíme nějakou základní krychli tady. Já myslím, že maličký nějaký začáteční domeček bude stačit. Ne nějaký extra malej skromný domeček. No zase tak skromný není, ale malej je. Tak.
domeček, asi nám na něho nevystačí dřevíčko. No, tak si tady natěžíme náš jediný strom, si ho teda najdeme. Jejda. No, plocha tady moc hezká není, já jsem si postavila na tu nejhezčí část. Všude moře, se můžeme pak jít zaplavat, je boom. Koukejte, tam něco je. Tamhle máme pevninu. Tak se tam někdy zajdeme podívat, až budeme mít víc dřeva. Tak natěžíme. Ještě trošku. Tak. Máme ještě 20 planků. Tak, budeme stavět ten domeček teda. Myslím, že domeček máme na pěkném místě, bude hezký. Sice jenom takový začáteční a stejně nám na něho nevystačí dřevo. Já jsem měla udělat asi jenom úplně maličkatou krychli, vážně. Tady narážím do klávesnice myší. Tak. Jejda, tady ne. Nebo to tam nechám. Tak mám to akorát. Dám si sem svůj crafting. A vyrobím si pec. Tak. Tady si dám truhlu. A půjdu natěžit trochu písku. Hele, čuník, tak jdeme zabít čuníka. Tak, teď mají čuníci dávat možná 3 až 4 šunky. A minimálně 1, takže budeme mít masa dost, když budeme mít čuníka. To je ale štědrý čuník, 2 šunky. Tak ještě jednoho čuníka. Koukejte, akorát se nám rozbil krumpáč. Ty krumpáče jsou dobrý na zabíjení zvířat. Tak omlouvám se za střih a hnedka se vrátíme. Tady jsme měli čuníka někde. On nám utekl. A máme problém, nemáme vlnu, no. To jsem trošku nedomyslela. No, tak rychle jdeme do domečku. Máme nějaký dřevo vůbec? Tak si ještě rychle natěžíme jeden strom. Nemám postel, takže noc přečkáme asi nějak, že budeme kopat v jeskyni. A my jsme sem šli vlastně pro písek, tak vezmeme písek. A já pak nevím, jak nemám ani meč. Tak to bude... Tak to bude pro dnešek konec dílu. Tak já se s vámi loučím. Vítejte u mého druhého dílu ze série Minecraftu. Tak, jsme tady v situaci, kdy na nás určitě polezou zombíci 10. Tak si natěžíme ještě 4 písky. Jsou 3, ne? Jo, 3, tak 4. Vezmeme si sazenice, ty budou potřeba, aspoň ty 2, a rychle utíkáme domů. Domů, kde nemáme postel a je nám tam vlastně domov, se nedá říkat o tom našem domu. Ani tam nemáme okna, ale myslím, že to půjde. Vybrali jsme si pěkný místo, docela velký ostrůvek. Tady máme třeba klej. Tady taky klej, tak můžeme ten, co je tady není pod vodou, vytěžit. Tak. To nebyl plán, ale klej si klidně vytěžíme. Je to, no, tenhle už těžit nebudu. Tady máme takovou malou vodní jezírko. Pár korun moc nejde, tak to radši vykopeme a takhle se vyšplháme nahoru. A vchod do domečku máme tady. Tak, můžeme si aspoň udělat dveře.
Jediný, co se nám teď může stát, že nám sem vleze pavouk. No a pak bych šla tady někde, určitě je plno jeskyň, tak bych šla trošku těžit. Možná v tomto díle ještě ne. Tak. Osvětlím okolí. A tady budu mít asi taky nějaký zombíky, že? Co sazenice tady? Tady je jedna. Aha. Jejda, proč je vyhazuju? Stromečky nám budou růst. To je nějaký podezřelý, my to máme na easy, tak jak to, že tady nejsou žádný zombíci. Vážně nic? Jejda, tak to jsem trošku zařekla. Vidíte tam těch plno creeperů? Ty jo. Creepři jsou zlobivý stvoření. Uděláme si ještě pár loučí a půjdeme, osvětlíme za prvé dům a za druhé tady okolí. Ne, tady bude okno. A pak si opečeme maso. Tak, uděláme skla. Tady proč dávám tu louč sem? Teď jsem říkala, že se mu dávat nemám. Tady. Můžeme dát. Myslím, že sklo nám asi vystačí, takže sklo vyndáme a dáme jejda. S takovýmhle přístupem nám rozhodně nevystačí. Dobrý, ještě nám 2 skla zbyly, tak já myslím, že sklo... takhle budeme ničit to sklo, když nám zbylo, tak. A šupneme tam maso. Tak a pak železo. Tak já si uklidím ty... Tak, vezmu si jenom krumpáč a udělám si meč a aby tenhle díl byl trochu zábavější než minulý, tak tento díl půjdeme na výpravu. Ale... Proč dělám toto? Musíme si udělat meč. Tak, maso, jejda, maso, 3 masa nám teďka budou stačit. A ještě si dáme železo a vezmeme si taky železný krumpáč, protože bez toho bychom to asi nezvládli. Tak, pár loučí, maso, krumpáč a železný meč. A můžeme jít. Tak a dobrý, můžeme jít. Ještě máme tak 7 minutek. Za začátku si vezmeme železný meč, najíme se. A budeme si pohrát tamhle s pánama. Tak to je jasný, že to skončí mou smrtí, protože jich tam je hrozně moc. Ale myslím, že základního pavouka bychom dát mohli. Tak, máme tady z něho 2 stringy, tak nám jich ještě asi 12 chybí, aby jsme si mohli udělat postel. Co po mně chceš? No děkuji ti, creepře, to jsem od tebe potřebovala. No a je po mně, to jsem si myslela, teď nevím, kde bydlím. No, to je mně podobný, toto. Že jsem tady nějak šla, tady byla moje první jeskyně, tady jsem těžila. Pak jsem šla tady. Dívala jsem se na tenhle kráter, obešla jsem ho. Zabil mě creeper, ne. Naštěstí mě ještě nezabil, ale brzy mě zabije. Ale nejradši bych tady někde tu noc přečkala, ale já myslím, že to tady někde blízko bude. Počkat, co to tamhle bylo? Hele, vezmeme si houby. A tady už to je. Tamhle máme dům a tady někde jsme umřeli. Nechte mě vzít aspoň moje věci, jsem jich měla docela dost. Železný meč, ani s železným mečem nezvládnu nic udělat. Tak
Ale zase by to nebylo tak strašný, ale mě zastřel kostlivec, nebo... Jejda, už po mně jde další. Ať despavnuli, no ty věci by mohly taky despavnout, ale... Koukejte, tamhle máme džungli. Tady jsme umřeli, tak si vezmeme věci. Pozbíráme ještě stringy. A jdeme zabít toho kostlivce, který je hrozně zmatený. No nevím, jestli je výprava pro mě nějaká ideální věc. Radši půjdeme domů. Pro mě to bude bezpečnější. Zasadíme si tady houbičky, aby nám ve tmě rostly. Aha, oni teďka nejdou zase postavit na to. Budeme muset dát kobl jim. No, ale tak to se radši na ně vykašleme, když jim dávat náš drahý kobl. V klidu domova. Dáme si věci, co jsme získali do truhly, což jsou kosti. Tak krumpáč si necháme. Uděláme si taky železný, jej doma ne. Kdyby náhodou, až půjdeme někde na výpravu, jsme našli diamanty. Tak. A já myslím, že ta výprava by docela šla. Vezmeme si prostě jenom meč a jedno maso a půjdeme. Teď se najíme a koukejte, teď tam za nima půjdeme a oni tam všichni budou umírat. No, půjdeme taky na prasátka, jestli tady nějaký budou. Tak, ale za chvilku už ukončíme díl, takže asi tenhle pozbírání lootu ze zombů a takovýhle příšer bude poslední věc, co uděláme v tomto díle. Ale nebo, aby bylo by trošku zrušení, tak půjdeme do džungle. Už se nám generuje. Je to doufám džungle. Jo, to bude džungle, takový stromy, to už poznám. Máme ještě tak 2-3 minutky. A můžeme jít do naší džungle. Počkejte, to je ten džunglovský dungeon, ne? Nebo ne? Ale jestli to bude dungeon, tak to by bude dobrý. Tak. Myslím, že dojedeme tady do té džungle a ukončíme díl, aby to bylo trochu napínavý. Tak dojdeme, vezmeme šurkejn a ukončíme tento díl. Chobotnice tady. Tak. A můžeme ukončit tento díl. Tak. Yo, Skrill, drop it hard. Vítám vás u 3. dílu Let's Play z Minecraftu. Tak, tady jsme se zastavili u džungle a půjdeme si džungli teda prohlídnout. Máme na ticho zvuky, dáme si je trošku víc. Teď je máme natolik, aha, tak se nám víc repráky. Tak. No, jsem si sebou mohla vzít sekerku. No, to je jedno. No, teď už je to jedno. Tak, budeme to sekat rukou, aby jsme si nerozbili meč. Jestli vám to nevadí, tak budeme sekat i dřevo rukou. No, perfektní, spadli jsme. Vytěžíme si tak jeden strom, tak aby jsme měli tak 20 dřeva. Jenom trochu. Tak. Vytěžíme trošku toho dřeva a půjdeme si vylepšit asi dům. A pak bychom si mohli postavit nějakou farmu dneska. Teď si půjdeme džungli jenom prohlídnout, hele, tady máme hnedka sezenici. No, ale já bych radši... Hele, červená houba, no, ale... Tady si vezmu kokabín a půjdu, protože s mým orientačním smyslem by to dopadlo špatně. A špatně myslím to, že bych nenašla cestu domů.
Tak až bude prostě víc. Hele, slepička, no tak tu zabijeme. Ahoj, jak se máš? Jejda, hudba. Další slepička, já už vidím, jak se ztratím. Tady seš. Já už to vidím. Zabiju poslední slepičku. A... pryč. Jejda. Vezmu si sugarcane. Tak. A vezmu si další sugarcane. Tady bude někde dungeon, tak že bychom zařili zrušili, když nemáme. Tady ale vážně někde bude dungeon. To je trochu podezřelé. No, ale my nemáme krumpáč, takže máme dungeon vlastně k ničemu teďka. Tak a už půjdeme. Už se nám stmívá, tak. Tohle je náš ostrov, myslím. Tak, tady někde máme ostrov, tak se trošku... Tady z tohohle ostrova bychom teda měli vidět na náš ostrov. Tahle poušť, jo? Tam se pak budeme podívat na výpravu. Tak, tady si pak ještě můžeme natěžit třeba semínka, ale spíš ne. A tady z tohohle ostrova bychom teda měli vidět na náš dům. Jo, tamhle to už by měl být buď náš ostrov, nebo půjdeme ještě na jiný, ale spíš si myslím, jo, to je náš ostrov. Tak, chtělo by to loďku. Tamhle je les a tamhle je náš dům. Vypadá to, že nám ještě strom nevyrostl. Tak. Jejda. V vodě máme skvidy, hodně skvidů. No, tady zrovna ne. U džungle jich je hodně. Tak. Tak bychom mohli jít trochu těžit asi někam. Ale spíše no, myslím si, že bychom si třeba udělali branch mining v baráku. No, tak budeme taky pěstovat trochu kokabín. To nevím proč, ale můžeme. Naše volné místo. Teďka takhle nově dává dřevo. Budou nám stačit takhle 2 trsy. Ale dáme si to třeba i takhle do boku. Uděláme si jungle dřeva. Toto. A uděláme si, no my nemáme ani střechu. Tak si uděláme střechu. Jejda, co to zase dělám? Máme krásný junglový ty schody, ale ty si dáme takhle prvně před barák. Ty jsou určeny před barák. Tak a teď si vytvoříme, máme nějaký normální dřevo. Počkejme se, jestli nám nevyrostly stromy, protože by to bylo vážně ideální. Ne, stromy prostě růst nebudou. Tak si vezmeme boumil a pomůžeme jim. No, nebo ne. Teďka nebudeme stavět dům, teď budeme, no ani na střechu nemáme dost dřeva, takže teď si vezmeme krumpáč a sekérku si uděláme. Uděláme si sekérku a půjdeme si trošku těžit. Zatěžit. Ještě jsem si mohla vzít kobl na lopatu, protože lopatu železnou nepotřebujeme. Spíš tak toto uděláme. Jejda. Vezmeme si kobl jeden, nebo si uděláme taky železnou, když už máme takovou železnou soupravu, tak a ještě si zmenším senzitivitu, protože do jeskyně takovou velkou ani nepotřebuju. Tady si uděláme schůzky do podzemí, nebudu teďka ničit krumpáče, mám ho málo. Tak. Jejda. Jejda, kam jsme se to jako prokopali?
Tady máme hezký výhled. Na výhled tady nechceme. Já jsem si ještě nevzala takovou základní věc a louče, no. Bez louči by to asi do jeskyně nešlo. A jídlo! Tak louče, jídlo. Opečeme si další. Pak tam máme ještě kuřata, já vím, ale teď nám to bude stačit. No, najíme se a teď to je jenom taková krátká výprava, aby jsme našli trochu víc železa. No, já vím, že tady budeme ještě zadělávat. Tak si tady takhle uděláme takovouhle jako vyhlídku. Takhle, že bychom si tady dali sklo, tak můžeme si ho sem dát, ale no nemůžeme, protože tady máme vodu. Tak, tady musíme nějak zastavět. Tak a tady to teda zadělám radši. Ať to vypadá normálně. Tady si takto necháme místo na okýnko, tady až ale. Tak no, nebo to uděláme takto a takhle zastavíme. Okýnko zase tolik nepotřebujeme. No tady nás potká voda. Tak, už nám došla hlína, takže si jdeme ještě pro bloky. Vezmeme si rovnou maso, šupneme tam druhý a vezmeme si třeba písek. Moc hlíny nemáme, vezmeme si i hlínu. A tady do pece šupneme opíkat kuře. Ta voda mě fakt štve, jsme si moc dobrý místo nevybrali, no. Tak, co kdybychom šli takto. Jo. Tady když zahneme, tak nám tady voda nepůjde. Tak a teď už můžu používat krumpáč. Tak, trošku se tady podíváme, máme tady hnedka štěrk. Tak. Dáme světlo. Rychle, co nejrychleji najít uhlí, a když nemáme dřevo, tak uhlí máme hrozně málo. Uhlí už teďka máme asi jenom jedno v peci, jo, perfektní, našli jsme uhlí. Tak vykopeme. Takým si železný krumpáč budu šetřit, protože železo je docela vzácný teď. Ten mám jenom kdyby náhodou třeba diamanty nebo něco takového. Ty jo, hnedka železo tady, jo. No, tak to si ho asi šetřit nebudu, protože tohle mě vážně štve. Stejně už mám na půl rozbitej. Tak. Takže my si vlezeme do správné výšky. Nechám si ho, teď tady kousek kopeme to. Tak. No a tady takhle v takové napínavé části tento díl ukončím. Yo, Skrill, drop it hard. Vítám vás u mého 4. dílu z Minecraftu a tady vykopeme zase uhlí, na což nám nevystačí ani krumpáč. A stejně jsme šli hlavně kvůli uhlí, tak ho vykopeme. Ty jo, tady ho je. Tak asi vykopeme toto uhlí a to těžení zase není potřeba moc dlouho. A budeme si vyrobit krumpáč a můžeme těžit dál, no. Tak si vezmeme ještě tento. Až tenhle potřebujeme, tak budeme těžit, tak budeme teda vyrobit nový krumpáč. A tenhle nám docela dlouho vystačí. Ale už slyším jaskyně, vodu slyším. Tady někde určitě bude. Už ho neslyším.
nevšiml. Jo, tady je. No, to nebylo teda moc inteligentní. Tady nemám teda ani pěkný schody vůbec. Mám zastavěný. Tak. Nemám ani moc dřeva, už mám jenom 6 louček. Creeper, tam nepůjdu. A půjdeme třeba sem. Co tady je? To je náš vstup. Tady. Tak a už neznám stejně cestu, no. To je perfektní, tady mám lávu, že? Ne, moje louča, já padám. Ale tamhle je láva, ano. O, creeper, no. To bylo příjemné překvapení. Já si asi ještě zajdu domů pro torče. Všechno hučí kolem mě. Tady máme naše schodky, musíme jít druhou stranu, ale aby jsme nemuseli chodit druhou stranu, tak si uděláme schody a i tady. Vylezeme nahoru. Už jenom kousek. Jenom z takové krátké chvilky máme hnedka 3 levely. Aspoň bychom si mohli zavřít, když už. Tak. Uděláme si trošku. Ještě mám tady. Dřevo použijeme. A uděláme si ještě asi krumpáče. No, spíš si sebou vezmeme ty 4 dřeva, kdybychom potřebovali, no. Ale tak si vezmeme tenhle dřevěný, kdyby náhodou. Tak loučí nám stačit bude, tohle nepotřebujeme teda v tom případě a můžeme jít. Tak, dojdeme do té naší jeskyně a tam by s velkým štěstím bychom mohli najít diamanty. Ale to nepředpokládám. Tak budeme třeba sem. No, to jsme si vybrali perfektní cestu. No, tak vytěžím uhlí, no. No a už jsem teďka ztracená. Radši si tady udělám takový schody. Jinak bych to nikdy nenašla. Tak a vytěžím to uhlí. Hop. Tady máme hnedka zlato, to je příjemné. Překvapení. Uděláme si tady takhle schody z písku, aby jsme viděli, kde máme. No a takhle si na něho dáme loučku. A vytěžíme si zlato. Hele, ještě tady je dvojka. A uhlí tady máme taky. Na začátku ty suroviny budu těžit a pak už uhlí nebudu muset. Doufám, že mě tady zase příjemně překvapí creeper. Tak. A redstone, ale já bych spadla do lávy, já se znám. Tady bude taky láva, jo. Tak tohle mě nesmí lákat. Já si pro ten redstone zajdu, ale jestli spadnu do lávy, si to budu vyčítat zase. Ty jo, já už jsem ztracená teď. To ještě nevím, co bude za 5 minut. No. Tady to uvidíme těžit a půjdeme zkouknout tady nahoru. Oni říkám, mluví nějak, chodí nějak postiženě. Ne, maso teďka ne. Další. Jak se vede?
zase schody z písku. Ten písek jsem si vzala hlavně kvůli tomu. Jo, najím se a až budu mít větší hunger bar. Tak. Hele, venku nám někdo hoří. Vy máte ale smůlu, hoši. Nebo jste se upálili v lávě. Mají mít přidanou chytrost. Sice rozbíjí dveře, ale chytrý nejsou. Skočí do lávy. To je jim podobný. Tak tady mám svoje schodky. Koukejte, tady máme pěknou lávěnku. A tamhle želízko. Tak si tady dám značku. A další, ale to bych musela zastavit tu lávu. No tak, co bych pro železo neudělala? No pískem ne, ten je docela drahej. No drahej ne, ale potřebuju ho na značky. Tak. Ale jako pro 3 železa jsem sem nešla, no. A pro tohle taky ne. Já tam viděla uhlí. A jestli tam nebylo to uhlí, tak bylo zbytečný to kopat. No, nebylo. To mám zase viděny. Tak. Jejda na železo, jo, to je inteligentní. Lapis, ahoj. Koukneme, jestli pod tebou není láva. Ne, je pod tebou. Ty bys měl dávat teďka dost expu, jak jsem tě vytěžila hlavně. Tady si uděláme lepší cestu, abychom mohli vytěžit ještě to uhlí, ale už ho nebudu těžit všechno asi. Jo, ještě ho vytěžím všechno. Tak, to je troška ještě. Tam pak bude láva, tak si musím dát pozor a tyhle uhlí už tady nechám, to už nepotřebuju tolik. Teď už o uhlí nouze nebude. Do to. Ty se považuješ do mě střílet, jo? Železo. A najíme se. Pěkně v dírce, určitě naskočí nám creeper a zabije. Tak. Trošku uhlí. Nevytěžíme ho všechno, máme ho dost. Když tak si to uhlí nechám pak na offscreen. Redstone určitě, toho máme málo. Více nevím, k čemu nám bude, protože redstone vůbec neumím s redstonem. Úplně jenom nejzákladnější obvod, třeba do dispenzeru a tak. Ježiš, já jsem řekla, že nebudu těžit uhlí všechno a vytěžím ho. To jsem se zapovídala do toho. Kde máme náš písek? Hele, železo. No. A tamhle další. A zlato, no. To je bohatá jeskyňka. Ale za chvilku mě dojde krumpáč, ale ještě mám dřevěnej. Ještě vytěžím železo, redstone a už asi půjdu, protože mě dojde krumpáč brzo. No, láva. Tak to je v jeskyni dost obvyklý, že je tady láva, ale... Zlato? To tady? Tady je taky? Ne, to je to samý. Není tam pořádný? Ne, nemáš tam kamaráda, hop. A železo. Ty základní tak 2 staky redstone bych mít mohla. Dává to dost expu, přece jenom. Kolik ho mám, stack a 2. No, radši to tady trošku zastavím. No, pro ten redstone už chodit nemusím, ale abych tam nespadla, když tady budu skákat. Tak, vezmu si ten redstone, zbytek mě popadá do lávy třeba. Ale mě jde i o ty expy. Už máme 11 expo a to tak krátko těžíme. Železo si vezmeme a ještě na co po cestě narazíme, tak vezmeme, ale pak už půjdeme. A půjdeme natěžit trochu dřeva. No, ale nejdřív asi to už ukončíme. Tak tady hezky u lávy, aby nám bylo teplo. Takhle u našeho písku to ukončíme. Tak ahoj. Yo, Skrill, drop it hard. Vítám vás u 5. dílu Let's Play z Minecraftu. Tady se nacházíme v jeskyni u našich dobrých schodů
A už jdeme domů. Jestli najdu cestu, tak půjdeme. Tady ne, to si pamatuju. Tady nesmím. Tady máme taky hezky takhle cestičku udělanou. A kudy teď? Tady nahoru, no jo. Už to začínám trošku pamatovat. Tak. A tady bych měla mít schody nahoru domů. Ty tady. A co ty? Nemyslíš si, že tebe nechám naživu, že jsem tvýho kamaráda zabila. Tak a ještě vytěžíme uhlí a půjdeme. To nám akorát víc stačí klumpáč. No, koukneme se, kolik ho máme. Jo, to nám ještě jedno, aby jsme měli hezky. A 5 a půjdeme. Tak, jeskyňko, ahoj. Myslím, že z prvního těžení za takovou chvilku toho máme docela dost. Stack koulů, staka 24 redstoneů. Tak, myslím, že teďka bychom mohli jít natěžit naší krásnou sekírkou do lesíka trochu dřeva a už si dostavět ten barák. Tak, vypálíme zlato, ne, prvně vypálíme naše železo. Tyjo, tolik, to jsem nečekala, že ho bude tolik. Kuřata. Těch 12 uhlí tam dám. No, dřevo je vážně potřeba, je o něho nouze. Ještě se kouknu, jestli to je za baráčkem. Jo, vyrostl strom a ještě i kabíny. Tak. Už se mě to ani na ten strom můj nevleze. Tak, no a jaký tady máme 2 dokonce, no. Tak myslím, že to nám bude stačit. Pak zasadíme zase sazenice a o dřevo. Možná ze začátku trochu nouze bude, ale pak už ne. Tam máme taky šplný les dřeva. Hele, tady máme ještě jednu sazenici. Kuřátem pár sazenic. Tak jedna už nám 2 dokonce, to jsem nevěděla, že 2. Tak, pro zbytek si zajdu za chvilku. Tak. Máme skoro 13 levelů, to je dobrý docela. A kolik máme toho dřeva? No, jsem nečekala, že ho bude tak málo, ale na truhlu a střechu nám to stačit bude. Asi taky na nový krumpáč. Tak. No, ještě je tak jeden hangar, najím se. Kuře si nechám, tak. Pork shopy, ne, ty si tady nechám. Tak, loučky to mám dost. Železo. Teďka padají za vypíkání, takže už máme 13 levelů. Uděláme si 2 krumpáče. Tak já nevím, mám těžit v offscreenu nebo takhle. Asi budu těžit v nahrávání. Tady si dám krumpáče, jeden si vezmu. A půjdeme asi natěžit nějaký to dřevo ještě. A tamhle máme taky nějakou pěknou jeskyňku, tak třeba se koukneme i do jeskyně. Tak, teď vyplaveme. Natěžíme si trochu dřeva a půjdeme do jeskyně, tak jeden strom nám bude na tu jeskyni stačit. Koukneme se jenom trošinku třeba železa, protože železa není nikdy dost. Co to tady je? No, tady radši ne. No, vidíte železo, já už bych ho málem přehlídla. Vezmu si takhle dřevo, si předělám, ale takhle si natěžím trošinku, jenom tak 10 bloků koblu. Ne, není to branch mining, to je jenom, abych měla trošku bloky a mohla si takto dělat cestičky. Vytěžím pak to železo. No, ty schody budou důležitý teďka, no. Ani mě na ně nevystačí, ale když budu hledat to železo. Co to? Já jsem tady kopla, hnedka mám železo. A to nebylo to, co jsem chtěla. To jako který... bloky. A ještě tady bylo nějaký železo, ale...
tému se nedostanu, dokud neudělám schody. Hop. A zase mě to nevystačilo, už jenom jeden blok, ne? Ne, víc. Ještě 3. To je hrozný nedostatek bloků. Hop a hop. Hop, no, tak po jeden. Ale skoro jsem to typla. A teď jdu pro to železo. No, tak jsem to netypla vůbec. No, pak nějak udělám. Kde je tady? Kvůli jednomu železu jsem takhle daleko se vracela, no. Natěžím ještě trošku těch bloků, protože ty moje schody nejsou moc dobrý. Ale natěžím si to a i tak, když se nebudu opravovat. To nesmíš ani na mě připravit. Jste si mě střelil, ale bohužel jsem silnější kostlivče. Železo si vytěžíme, tyjo, tady ho je. Ty jeskyně jsou nějak, můj svět je nějak bohatý na železo. Tady máme železo. A dungeon, perfekt. To bude asi na zombíky. Možná tamhle kamarád, ale tak o tebe nemám zájem. Nemám zájem o dungeon. Pojď, ty jsi pěkně přišel. Mě jsem za tebe nechtěla chodit. Ale ty XP bys mě nenašel. Tady si dám jenom jednu louč a půjdu do toho dungeonu. Jejda, tam jich je. Čau. Čekejte, mám tam louč. Tak to teda ne. Odboukl mě spavner, creeper blbej. V té době je řešení. Odboukl spavner a i Minecraft vákovi. Tyjo, a i truhlu. Je perfektní, aspoň trošku jídla. Ale to mě teda naštval. Ty kameny asi těžit nebudeme. Jenom dokud nám nedojde krumpáč. Aspoň ho máme čím zlikvidovat. To nám bude stačit, 9 kamenů. Vezmeme si novej. Tak, jdeme se. A kde jsme to byli? Jo, tady máme schody. Nevím, proč mě pořád nutí těžit to uhlí, ale přece to tady nemůžu nechat. No, ale asi můžu, že? Uhlí je všude dost. Jenom tak trošinku, kdyby mě došly loučky. Ale to mě teda naštval, ten creeper. Nesnáším creepery v dungeonech, to se mě stalo poprvé a už nikdy nechci, aby se mě to stalo. Blbá láva, nechci tě tady. Vytěžím si svůj milovaný koblíček. Wow, blbá láva. Blbá láva. Blbá láva, jestli umřu, tak ať umřu tady. Aha, je po mně. Láva blbá. Proč to děláš? Tak to bylo těsný. Nesnáším lávu. Asi sem už nepůjdu. Tak půjdu, ale obejdu to trošičku. Láva je pro mě trochu nebezpečná. Ne, můj milovaný kobl, spadl mě do lávy. Tak zase spadnu? Já? Ne, dobrý. Železo! Co jiného než železo, to je perfektní. Už zase půl staku bloků, to je dobrý. Hele, rokle. Ne, to není rokle. Enderman, pomoc. Železo. To mě uklidní, vždycky jenom železo. No. V dnešním díle bychom mohli konečně zažít trošku akce. Sice už jsme zažili s creeperem, ale mohli bychom ještě s endermanem. A když tak, tak to bude už konec našeho dílu. Vytěžíme železo a na konec dílu hezky si zabijeme endermana. No, nebo aby to bylo napínavý, tak endermana zabijeme až příští díl. Tak Yo, Skrill, drop it hard. Yeah.
Vítejte u mého 6. dílu z Let's Play z Minecraftu. V offscreenu jsem udělala nějaké změny. Za prvé, můžete vidět střechu. Mám tady takovou malou stříšečku. Pak jsem natížila trochu dřeva. Tady mám jedno. A tady mám další zbytek. Dala vypalovat železo a to vytáhnu. A rozhodla jsem se, že půjdeme těžit, takže půjdeme. Mám krumpáč, mám všechno, co bych měla mít. Jenom si ještě předělám krumpáč, je důležitější než sekérka. Dole. To je gravel, jsem se bála, že jsem tady nechala koul. Tak, ale jdeme. Tady jsme měli taky něco. Budu muset trošku zvětšit tady to, aby jsme se nebouchali do hlavy. Ale ne v dílu, v tomto dílu. Tak. Iron. No, teď jsem si zahodila louče, já to věděla, ale prostě jsem to potřebovala vykopat. Tak. 2 irony, to teda nic moc není. Kdo a proč na mě... No, nechám ho žít, dokud se neukáže železo, takže jdeme dolů. Endoš. Ne, creeper, ne. Zombál. Zombál v pohodě. Jestli bouchnu do Endermana, tak je po mně. Jo, hele. No zase ten creeper nebyl tak špatný, objevil nám železo. Ještě mám trošku rozsvítím, než ho vykopu. Ale jedno rozbil a to chlapeček neměl dělat. Tak. Aha, tak tady schody si chceme udělat. No, nebudeme je dělat. Když tak se pak nějak vykopeme nahoru. Kdo a kde? Co mi dal? To nechci. Ale vezmu si to, když už to byl tak hodně. No. Rychle zakopat se. No, najím se a budu v klidu. Daj tu. Chvilinku jenom počkám, než se mě... Dám sem torčku a... Počkám, než se mě trošičku srdíčka. Tak. Vezmu iron. Láva. Já už vidím, jak se ztratím. Aha, zlato, tak proto si zajdeme, ale prvně vykopeme tohle železo. No. Tak dobře, no tak si zajdeme. Ne. Naštěstí znám cestu. Ještě abych ho neznala. Ne, fuj, běž pryč. No. Tak z tohohle dílu bude zase fail díl, pomoc. Běžte pryč. Jenom se chci dostat domů, nic jinýho. Ne, prosím, ne. Tady to je bezpečnější. Aspoň na chvíli. Když se mě do srdíčka. No nevím, jestli je pro mě ideální zrovna jít těžit. Tak. Budu muset osvětlit tady ten svůj ostrov, aby se mě tu nespevňovali monstra, ale ne v tomto díle. V tomto díle budeme těžit. Ach, ten sladký domov. Tak, vytvoříme si nové věci. Ale problém bude jídlo. Hele, tady máme další železo. Tak, vytvoříme si 2 krumpáče.
Vytvoříme si sekeru. 2 meče. No, zase jsme neumřeli, zase nic tam strašným, tak jenom 20 železa. No, to jsem to chtěla lopatu. Tak. Vezmu si radši jenom jedny nástroje. Maso si klidně. Lak. Dobrý, tak. Omlouvám se za lak. Opeču si maso, mezi tím si vezmu trošku dřeva. Bude mě stačit tolik. Chvilinku počkáme. Louče, no. Ještě, že jsem si nějaký nechala. No nějaký si tady musím nechat, ale jenom trošku. Tak 9. Abych tady měla těch 10 loučí. Vezmu, tak zatím jsem měl opeklo masíčko. Ještě něco si mám vzít. A vypeču zlato. Tak. A jdeme těžit. Už nikdy nekopu pod sebe. Ještě, že jsem u sebe neměla diamanty. Hele, uhlí. Můžeme si taky trošku natěžit, protože loučí máme teďka málo, jak jsme umřeli. A poslední. Udělám si, no louče si nebudu dělat, nebudu plýtvat železem. Tak. Možná tam ještě nějaký věci zbyly, ale... Hele, moje schůdky. Ne, já vím, že tady nemám kopat, že jo? Jo. Jak můžete vidět, tak mám nový skin. Tak, hotovo. Hejra, co to dělám? Tak a jdeme. Tam asi nikam nevede. Hejra, líno, no. Tam nepůjdeme. A najíme se. Tak dáme si radši do ruky meč. Aha, tady jsme byli. Tak půjdeme třeba se... Jejda, jsem se lekla, že jsem zase spadla do lávy. Třeba sem. Vytěžíme redstone. Já už nekopu pod sebe, tak to... No, toho uhlí je tady trošku moc, ne? Takhle ho radši vytěžím. Pak si tam pro něho skočím. Trošku tam. A nebudu těžit takhle blízko, u toho dvě nahoru se vylila láva, tak... Abych to viděla. Pozbírám si uhlí a poslední 2 kousky, víc už jich ani těžit nebudu. No, mě to prostě láká, ne, no tak dobře, to už vytěžím. Ale víc už ne. Máme tady za chviličku. My jsme ztratili ty levely, takže máme. Ale jenom za tu chvilku, co jsme tady, tak máme takovou, hop. Takovou, jako 3 levely. Tak to bylo hrozný. Jsem se lekla. Vytěžíme železo, tam to určitě spadne do lávy, dobrý, nespadne. To bylo teda příjemný překvapení. No. Co to bylo? Co to je? No, tady je zlato, ale nebudu asi riskovat. No, nebudu. Není tam diamant? Je tam! Vidíte, jaký mám štěstí? Diamant! Diamant! Jupi! No, ale láva to není teda moc štěstí, že je u lávy. No, tak to zlato asi budu muset vykopat. Ale... Diamant, to je štěstí. A
jsou tady dokonce 2, ale nebudu je teďka kopat. Počkejte. Dokonce... a jsou tady 4. Tyjo. Tak. Jsme opatrně, ať nespadneme do lávy, protože tohle už bychom asi nenašli. Počkejte. Tady zakopeme a teď musíme... Počkejte. Tak, tady máme lávu. Tu musíme... Ten diamant nebudeme teďka kopat. Dobrý. No perfektní, 4 diamanty. No a neznáme cestu domů, to je taky perfektní. 2 výtečné zprávy najednou. No radši půjdeme domů, nějak to najdeme. Tady někde u nás bouchnul ten creeper. Jo, tady. Tady jsme těžili uhlí. No tak... Dosáhli jsme, jak se říká, cílu první série, ale samozřejmě sérii ještě neukončíme. 6 dílů, to by nic nebylo. No ale sérii neukončíme, ale tenhle díl ano. Tak, prozatím čau.